Ahoj všem, zdravím vás všechny u novýho vlogu. My se právě nacházíme na Kubě. Ahoj, já jsem taky na Kubě, akorát v Havaně, ve městě Havana, což je asi 200 km od Kerry. A v tuhle chvíli jsem tady sama. Jsem tady z Domek, což je internetový magazín, ve kterém pracuju, takže jsme tady v podstatě pracovně. Jsme tady ve spolupráci s Havanou, s tou značkou rumu, protože budeme mít takovou limitovanou edici, svoji vlastní láhev. No a tak já jsem říkala, když už letěj do Havany, co bych se nepřidala. Ale oni vlastně letí do Havany, kde budou jezdit po různých exkurzích a vyloženě si ten rum nějakým způsobem konfigurovat. Takže tady chodíme po různých továrnách, exkurzích a prostě tvrdě makáme. Já mezi tím, co oni budou jezdit exkurze, jsem se rozhodla, že budu v nějakém hotelovém rezortu. Nejbližší hotelové rezorty jsou ve Varadéru. Takže já se právě nacházím ve Varadéru a Nikos se nachází v Havaně. Vlog točíme oba, takže vám to budu nějakým způsobem prostříhávat. Chvíli uvidíte, co dělám já, chvíli vy uvidíte, co dělá Nikos. Všechno to dokumentujeme a Kerry si prostě užívá pohodičku v rezortu s krásnou pláží. Má tam úplně nádhernou vodu, což jí dost závidím, protože tady v tom městě za prvý není žádná takováhle hezká pláž a za druhý se na tu pláž ani nedostaneme, protože furt někam přejíždíme a pořád řešíme nějaké věci v rámci té spolupráce, se kterou jsme tady. Doufám, že se tady taky hlavně potkáme, protože od toho jsme tady společně. Jsme tady vlastně spolu, ale vlastně ne. No a abych tady nebyla úplně sama, tak tady mám doprovod takového svého bodyguarda. Dámy a pánové, já jsem tady ze vše vědou. Chtěla jsem teda vzít i Míly, ale Míly nechtěla, což jako chápu, měla proto spoustu důvodů. Jo, a vlastně úplně první věc, já už jsem teda venku a jdu rovnou na pláž. Já mám hotel a pokoj, natočím později. Podívejte se, jo? Tohleto. Tady jsou extrémně komáři. Já jsem teda vzala repelent, jo, ale myslela jsem, že jsou komáři jako večer a že fungují večer. Ne, oni fungují tady a mě prosím vás při snídani. Ten komár vletěl do trička, takže já tady mám x takových kousanců a já jsem na komáry alergická, takže už jsem si samozřejmě musela hned jít pro léky a mám naštěstí léky úplně na všechno, jako když jedete se mnou na dovolenou, tak s sebou máte lékárnu. Zrovna se chystáme tady do doutníkový továrny, kde se vyrábějí doutníky. Budeme sledovat, jak se vyrábějí, z čeho se vyrábějí, ale nesmí se tam točit, že vám to bohužel nebudu moc ukázat. Jsou tu velký exhibicionisti. Tak v podstatě nám tam jenom ukazovali, jak ty pracovníci tam vyrábějí ty doutníky, že se vyrábí ze 4 různých listů a je to celý takový dost komplikovaný. Vševěd už tady zabral lehátko, je tady nádherný světlej písek, je teplej, vlastně něco k tomu počasí, na té kameře to vypadá hůř, než to reálně je, sluníčko je tady někde schovaný, ale ono je tu fakt teplo. Takhle se přiblížím více k moři, první test, docela dobrý, čekala jsem studený moře a ono není studený, ono je teploučký. Já vás vezmu ještě takhle s sebou do vody, budu se snažit, abych neutopila mobil. Jo, takhle za náma tady, to je náš hotel, jmenuje se Melia Las Americas. Zatím je to tam moc hezky, přiletěli jsme vlastně v noci, takže jsme ještě jako nic moc nestihli prohlídnout. Budeme to procházet až jakoby nějak dneska v průběhu dne a vezmu vás s sebou. S tím, že teda ještě jedna věc k tomu moři. Pokaždý, když někam přiletím, tak si hledám jednu a tu samou otázku, vždycky. Jestli tady jsou žraloci? Odpověď byla velmi jasná. Ano, jsou. Takže já nebudu chodit nikam dál, než jen tam, kam stačím. A jestli mám z něčeho fakt jako panickou hrůzu, tak jsou to žraloci. A taky nemám ráda hloubky. I když vlastně asi si vzpomínáte fotku se žralokama, kdy jsem mezi nima plavala na Bahamách. Jo, ono to vlastně bylo asi i v tom vlogu, v tom sestřihu. Nebo vlastně i jak jsem plavala v Dubaji v tom akváriu se žralokama. To prohloubilo moje úzkosti a strachy. A jak se vždycky říká, že největší terapie je to, když vlastně si tu danou věc zkusíte a zjistíte, že se vám nic nestane. Tak u mě se to naopak všechno zhoršilo. Takže asi tak. Já jdu odložit ten mobil, abych se mohla zaplavat. Jsme v místní tržnici, takže tady Kerry koupím nějaký dáreček. Něco vybereme. Budeš. Aktuálně se nacházíme na takovém městském marketu, jsou to takovýhle obchůdky. Dal jsem si kokosovou vodu. Nahoře jsou pak obrazy, na ty se určitě budu podívat, na ty jsem hodně zvědavej. Jestli tady bude nějaká kočka nebo kocour, tak určitě beru. To by mohlo udělat radost, co myslíte? Našel jsem kočičku, podívám se, jestli tady jsou ještě nějaký a pak vybereme tu nejhezčí, když mi bude líto tady nechat všechny ty ostatní, no. To je hodně dobrá, takový grumpy cat skoro. Tady jsou i takhle malinký.
Tady jsou abstraktní kočičky. Řeknu vám, tady je takových obrazů, že už to fakt jako nezvládám. Tam ještě prostě několik řad. Tady už jsme několik řad prošli a už mám úplně přeobrazováno. Nestíhá to moje hlava. Mimochodem realita toho, jak vypadám, když vylezu z moře, jo? Ty vlasy. Tady úplně, že roští, tady mokrý. Já jdu tamhle na tu houpačku, co jste asi viděli ve videu, jenomže já jsem si ji všimla až teď. Nechápu. Tady tu, takže se na ní jdu pěkně zhoupnout. Snad to drží, ta konstrukce. Koukejte, když vysvětne to sluníčko, tak je ta voda ještě modřejší. Víc tyrkysovější a tak. Snažím se tady o záběry, které jsou úplně reální, jako natočit. Nevadí. Ale je tu krásně. Krásně. To zkazilo takový ten idylický moment. Na obědy chodíme vždycky po každý do jiný restaurace. Dneska jsme tady, tak uvidíme, jestli to bude dobrý. Tady už lidi od Havany dělají drinky před tím. A tady je stehníček, jak by řekla Kelly. A takhle si tady hodujem. Tady bylo chobotnicový karpáčo, tady nějaký sírový koule, takové věci. A to jsou všechno jenom před krmy. Já jsem si trhaný hovězí a nevypadá to vůbec špatně. Máš, nemáš lobstra? Přižidák. Enchilada. A miliarda much tady, což je jako otřesný a jsou tady po celý Kubě. Tady je, co jsem si dala k obědu já. Jídlo je tady formou švédských stolů, takže tady máte takhle všechno různě vyskládaný. Tady jsou třeba předkrmy, tady jsou i šunky, sýry, tady je zelenina, tamhle pečivo, tady jsou všelijaký přílohy, tady i těstoviny, tady nějaká rejže a tady se takhle dělá čerstvý maso a ryby na grilu. Jo, a i nějaký mořský plody. A tady jsou dezerty a ovoce a já si jdu pro dezert. Jo, a tyhle banány jsou úplně top, ty miluju a v životě jsem neměla lepší banány. Podívejte se, kam mě kousl komár přímo doprostřed čela. Kam hůř vás může kousnout komár. No, takže tady za náma je pláž, tady jakhle hotel. Otočím vám kameru, doufám, že to uslyšíte, tady všude hraje hudba, za to taky dostanu copyrighty. Tady takhle vypadá náš hotel, tady teče voda, tady je vlastně to samý z druhé strany. Tady takhle vypadá recepce, nebo v podstatě hotelový lobby. Tady je i Wi-Fi zóna, kde můžete být na internetu, ale ten internet prostě sahá jenom tady po ty čtyři sloupy a nikde jinde nefunguje, ani na pokojích, ani na pláži, nikde. Takže jsem si koupila SIM kartu a mám tady místní SIM kartu. Já to teda dělám vždycky, když jsem někde v zahraničí, kvart takhle dálko, kde jakoby máte roaming, protože roaming je většinou strašně nevýhodný. Tohle jsem úplně svoknu z toho, na to nemůžu ani koukat. Momentálně se nacházíme u hotelu Nacional, což je takovejhle gigantický, krásný, starý hotel, kde se scházeli mafiáni a narkobaroni a všichni tyhle. Proto jsou tady i takovýhle obří děla připravený, kdyby se je někdo chystal vyrušit. Budeme se pravděpodobně podívat i dovnitř. Je to hotel, měl by být dokonce i funkční, že se tam dá bydlet. Ale vevnitř to není prej úplně moc hezký, protože to nerekonstruujou a je fakt starý. Jsou tady bazény a tenisové hřiště tady měli mafiózové. Takhle pěkně vypadá příjezdová cesta. Tady jezdily ty krásné americké kárky s těma mafiánama, politikama a samýma významnýma osobnostma. A tamhle bydlíme. Ševět plave tamhle. Teď jsou nějaký vlny, takový větší, nebo trošku i víc fouká a zjistili jsme, co se vlastně děje. Proč je to takhle zataženo? On je hurikán tady kousek. A je někde v Mexiku prej, takže tady budeme mít asi 3 dny takhle, pak by se to mělo vylepšit, pokud ovšem ten hurikán nepřijde až sem. Což už jsem taky jednou zažila, když jsme byli na Floridě, tak to si asi pamatujete vlogy z Floridy. Nebo já nevím vlastně, jestli jsem to točila do vlogu nebo ne. Možná ne, ale měli jsme tam hurikán a byli jsme asi 4 dny nebo 5 dní zabarikádovaný na hotelu a byla to strašná smršť teda. Tehdy o tom strašně psali bulváry, jak jako přežívám hurikán na Floridě a kdo ví, jestli ho vůbec přežiju na tomhle komedie. Budeš se se mnou kámošit, miu miu? Zkusíme se skámošit nebo... Miu. Další čičín. Ale tady se mnou místní čičíni nechtějí moc kamarádit. Tak ty taky ne? Miu.
Druhý den, co jsme tady, respektive třetí, pokud počítám den příletu. Vždycky máme takový ty akční dovolený, takový ty hodně jako programy a furt je co točit. A teď je to takový, že tady chodím a vlastně furt dělám to samý dokola. Z toho vlogu spíš udělám jenom takový jako sestřih z těch zajímavějších věcí. Dneska je o trochu lepší počasí, protože ten hurikán odchází směrem od nás pryč, takže se to bude teďka zlepšovat a zlepšovat. I přesto je teda moře nádherný a čistý, protože na Floridě, když nás zastihl ten hurikán, tak se moře úplně zkazilo, bylo rozbouřený, takový zakalený a tady je furt jako nádherný. Koukejte, tady chillujou dvě ještěrky. Cute, tamhle je další a tamhle ještě další, se tu vyhřívají. O sese, tady nám někdo hrabe. Aha, nečůrat. A tady je druhá koťátko. A jde na ní vystartovat. Yes. Ha! Ujde, se něco hnulo. Kráp! Jak je rychlej, co? Fluffy vlny. Hodně fluffy. Tak takhle tady vypadá večerní západ slunce. Dneska jdeme na večeři sem. Zatím byla každá večeře výborná, tak doufám, že se nic nezmění. Tady je zrcadlo, v něm jsem já. Tady je terasa, kde prší, takže asi na terase nebudem. Ale ukážu vám výhledík na ulici celou. Tady je hezký autíčka. No, výhledík nic moc. Koukejte, co jsem si dala k snídani. Papájovej džus, tady je jogurt s křupinkama. A tady, no než bych to všechno vyjmenovala, podívejte se sami. Máme tu mimochodem úplně fantastický snídaně. Tady třeba takhle ovoce. Tady jsou čerstvý džusy z takových relativně netradičních ovocí, netradičních příchutí. Tady jsou mlíka a jogurty, sýry, šunky. Tady třeba různý vajíčka, zeleniny, tady masa, francouzský toasty. Tady se vyrábí takhle omelety, si můžete říct. Tady jsou volský voka s toustama, tady takhle palačinky, který vám tady taky takhle přímo udělají, hlívánce. A tady je takhle pečivo. Standardně se budeme převlíknout a půjdeme na pláž, stejně jako to bude x dalších dní, co tady budem tady, nebo jsme tady 10 dní celkově. Jenom si tady teďka vyjednávám, zařizuju výlet, takovou plavbu. Ukážu vám ještě teda tak trochu pokojně, úplně detailně, protože tady je všude krámu, já tady mám bordel a měla jsem to natočit, než jsem to takhle koupelna, měla jsem to natočit, než jsem to tady klasicky všechno zakramařila. Sprcha, teda respektive vano sprcha. Tady je moje postýlka s mým pyžamem, nikosovým tričkem, aby mi ho to připomínalo, se SpongeBobem a myšíma trenkama. Tady dál je pak takovej pidi obýváček, gaučík a tady je takhle balkon s výhledem. Na Varadéru je jedna velká výhoda v tom, že ať už jste ubytovaný na kterýkoliv straně hotelu, tak máte vždycky výhled na moře, protože tohle je takovej uzoulinkej poloostrov, kde z jedné strany vidíte na moře, tam je to dál moře. Tam jsme vlastně ještě ani nebyli, tady je golfový klub takhle a vlastně z té druhé strany hotelu je ta pláž. Máme další den, zase jsme u moře, voda je nádherná, teplá, dneska akorát trošičku fouká, máme i krásný počasí, je hezky modro. Jsi tady tak jako při břehu plavu, Vševěd si tady našel nějaký kamarády, takže Vševěd si jestli něco nesnáším, tak je to sůl v nose, teda slaná voda v nose. Jsem byla malá, tak jsem trpěla na záněty dutin a měla jsem hodně takový celkově jako problémy s nosem a s dejcháním. No a musela jsem si vyplachovat nos slanou vodou, což mě úplně kompletně rozežralo sliznici, takže já když teď vdechnu slanou vodu, tak jako nic moc, tak se mi vybaví tady ty hrůzy. Barva té vodičky, já se na to nemůžu vynadívat. To je tak modrý a to v tom foťáku, teda v tom mobilu, co vidíte, není zdaleka tak modrý, jako je to modrý doopravdy. To se prostě nedá vůbec zachytit, ta barva na ten telefon. Dneska máme konečně trošku volnější den a vyrazili jsme k moři poprvé a je tu fakt hezká barva toho moře a už se do něj dost těším. Ještě vám natočím takhle moře, i když který ho má pravděpodobně mnohem hezčí. Máme tady i palmy. Pěkné, pěkné. Fotili jsme tady nějaký fotečky s tou naší limitovanou láhví. Ještě vám ji ukázat nemůžu, protože zatím ještě není zveřejněná, takže pak ji uvidíte určitě na Instagramech a
všude bude, i v obchodech. Tak jsem si říkala, že vám to vezmu ukázat ještě k bazénu, tam jsem vás myslím ještě nebrala, co jsem tady. Ono, když je vedro a přímo svítí sluníčko, tak je to vedro fakt neúnosný a nedá se existovat. A teď, jak je trochu stín, tak se... Jo, koukejte, ještěrky! Teda jedna ještěrka, viděla jsem dvě, ale ona utekla. Tady je takhle bar, tady si dáváme pití. Tady je to takhle pod střechou schovaný. Tady jsou nějaký takový plody, tady rostou, nevím, co to je, ale pokud to někdo znáte, můžete mi to napsat do komentářů. Ráda budu chytřejší. Tady se jde pak jít tady tudy, anebo tady tudy. Já půjdu tady tudy, protože to je přímo k bazénu. Tady vyjdu přímo u bazénu po schodech. Vyjdu tady. Tady takhle vám to oddálím, to bude líp vidět. Tady takhle je hotel a bazén. A je to tady moc, moc hezký. Ale tady mají každý lehátka i svůj přístřešek. Jo, tady je to úplně hezký, tady by byla nádherná fotka. Takhle tady v rohu s palmama, s mořem v pozadí. Tamhle vzadu je nějaká asijská restaurace a tamhle vzadu je ještě italská. A tam půjdeme nějaký příští dny, že to bude něco jiného zase než ten bufet. Jo, a takhle to tady vypadá ještě dole. Tady je takhle bazén, tamhle je takovej splav tady, no a tady to vypadá takhle, tady je taky bar, spousta lidí, no a tady jsou vlastně ty druhý schody, ne, ty jsou tady, to je jedno, tady se dá jít prostě tudy taky na pláž. To byla taková menší prohlídka rezortu. Ještě vám něco ukážu, standardní počasí na Kubě v tomhle období. Sluníčko nádherně, jo, v mráčku pár, to je jedna polovina nebe. Kouknete se o trošičku vedle, druhá polovina nebe. Plně černo, ale ten mrak, který tady během 5 minut prostě přejde, sprchne pár kapek, odjede, tady ty mrak jezdí strašně rychle. A zase je to pryč. Já ráda skáču ve vlnách. A už jsem skoro myslela, že tady žádný vlny nebude. Protože jak jsme přijeli, tak to moře bylo strašně klidný. Jak rybník bylo. Vlny. Vlny. Nejsou zase až tak velký. To v Dominikáně jsme kdysi měli obrovský vlny, do kterých jsme skákali. Jsem na jednu stranu fakt ráda, že ten vlog točím na mobil, protože s foťákem bych tohle asi jako úplně nemohla. Nemůžu se vynadívat na to, jak je tady nádherně. Jdeme klasicky na jídlo, trošku to vypadá, že nic jiného neděláme. Dal jsem si poprvé v životě mečouna s nějakou pěnou, jsem na to zvědavý. A bylo to to nejlepší, co jsem tu zatím měl. Aktuálně je 5 hodin 56 minut a protože máme už volno od programu, tak jsem se rozhodl, že vyrazím za Kerry. Je to asi 200 km od místa, kde bydlíme my. Mám objednanýho taxíka a někdy okolo 8 hodiny bych tam měl být. Už jsem v taxíku. Jsem hrozně unavený, ale radši nebudu spát, protože mě nezavezl třeba někam úplně jinak. Nemám signál, nemám internet, takže vůbec nevím, co bych dělal, jak bych se dostal zpátky, nebo za kterým. Vtipný je, že panu řidiči nefungují ručičky na ty věci za volantem. Nechci říkat název toho, protože by mi mohl rozumět a bylo by mu jasný, že o tom mluvím. A zapl si takhle na mobilu, aby věděl, kolik jede. Vyjíždím na první městečko. Podle cedulí to vypadá na Matanzas. Pěkný městečko. Tady je nějaký řecký kulturní dům. Právě jsme projeli přes tady závory Varadero. Takže tam za chvíli budeme. A jak vidíte, tak právě někam vyrážím. Dneska je totiž velmi speciální den, protože dneska za mnou přijede Nichols! A já z toho mám hroznou radost, protože celou dobu, co jsem tady, tak jsem čekala na ten den a na ten okamžik, až za mnou bude moc přijet. Takže se hrozně těším. Pardon, se lesknu, už jsem namazaná, ono to tady, to sluníčko strašně pálí a je strašně zrádný. To se to nezdá, ale ono to opaluje i přes mraky a když nejsou mraky, tak to strašně spaluje. Tady chodí lidi úplně jako rudý, že já se mažu 50. No a dneska nám vyšlo úplně nádherně. Dneska nebe fakt jako úplně bez mráčku, takže to bude úplně skvělý. Tady je ten kruháč, kam by měl přijet. Tak jsem to dokázal, jsem tady. Tamhle někde by měla mít Kerry hotel. Nemůžu jít totiž přes její hotelovou recepci, tam by mě nepustili do toho rezortu, takže to obejdeme takhle přes tohle obchodní centrum na jejich pláž. Tady máme sraz, zhruba za 10 minut, tak snad Kerry dorazí. Tak, to byl první zádrhel, zastavili mě tady a řekli, že
tady. OK. První zadrhal teda je to, že tady, kde jsme měli s Nikosem domluvený sraz, já nemůžu jít, protože to tady hlídá 5 lidí a otvírá až 9, což je za hodinu. Takže to možná bude trošku složitější, než jsem si myslela. Já sebou mám jakoby ručník, protože on nemá ty naše hotelové náramky, že tady ty. All inclusive, abych mu jakoby zakryla ruku a aby jsme jako přinášim to, no, ale oni vidějí, že jdu jakoby na pláž, takže mě posílají furt tady na pláž, ale my se máme sejít tady někde. No, takže tady čekám na tomhle místě, tamhle mě zastavili a my jsme si domluvili sraz tamhle v tom přímo uprostřed, tady u toho zeleného. No. Je 8.01, takže jsem tu přesně, měla jsem tady být v 8.00, už jsem tu tak 2 minuty, takže nemohl vejít dovnitř. Víte, ono je to trošku komplikovanější s náma, protože já mám místní lokální SIM kartu, na kterou se mi on nedopíše z českého čísla a z českého čísla on zas nemá data na to, aby jsme si napsali, takže jakoby SMS-kou se spojit nemůžem, iMessage se spojit nemůžem, ani nikde jinde se spojit nemůžem a to komplikuje celou situaci. My jsme si včera večer řekli akorát, že sraz prostě tady a tady. Podle Google Maps jsme se vlastně domluvili a to bylo celý. Ráno mi akorát napsal, že vyjíždí, když byl v hotelu na posady na Wi-Fi a já myslím, že už jde. Něco mi říká, že už vidím Kerry. Ty jsi zarostlý úplně. No, protože jsem si nevzal žiletku. Ty chudinko, já mám vyštát. My teď jdeme udělat to, že se přesně nějakým způsobem musíme dostat na pláž k našemu hotelu, protože oficiální cestou přes recepci by to pravděpodobně nešlo. Jsme si dali sraz v zavřeném obchodním centru. Jo, a oni mě vyhodili. No, mě taky. Ale viděli, že mám ručník, já jsem tě ho vzala, aby si skoval to, že nemáš náramek, hoď se ho přes ruku. Mám radost. Já taky. Bál jsem se v taxiku, ale zvládl jsem to. Kdy je ten obchoďák z druhé strany, který je zavřený, naštěstí jsme se teda potkali. A tady se právě dostaneme na pláž tudy, tady je myslím nějaká veřejná pláž. No a tam dojdeme po pláži až k našemu hotelu. Se blížíme tady. Už teď je to tu hezčí, než to jsme měli. Vy jste byli v Havaně na pláži, ne? No, natočil jste? Asi 3/4 hodiny nebo půl hodiny od Havany, no. Tak jsme to zvládli, fakt jsme to zvládli a potkali jsme se. Já trošku jo, chvíli. Jak to? No protože to bylo strašně komplikovaný se sem dostat a sehnat ten transfer. Kerry mi šla odníst věci k ním na hotel a já si zatím užívám toho krásného výhledu. Takže update, sedíme tady na pláži. Nikosovi jsem propašovala jídlo z našeho snack baru. Jsem jak bezdomovec, sedět na pláži a komunikovat. No jo. Tak ono by to bylo jednodušší, kdyby náš hotel provozoval něco jako One Day Pass a vlastně by šlo udělat to, že by si tady koupil jeden den bez noci, jenom prostě existence, ale zrovna náš hotel nebo náš resort tuhle možnost nemá, takže nám nedává na výběr, než udělat tohle. Tady teda takhle sedíme, je 8:50 ráno, moře začíná mít nádhernou barvu, vždycky když do něj začne svítit, tak je tak krásně barevný. Nebe bez mráčku, no dneska to vyšlo úplně perfektně. Ševěd pro Niko se na snídani pozbíral, vy? To nejsou zbytky, to se... Tou se šunkou, se sýrem, s máslem. Ještě mám 3 banány tady. Jestli chceš, banány. To o mě úplně postaráme tady. Ty banány. Je banány. Tak ochutnej tady, jaký máš. Charita pro Nikose. Takže o Nikose postaráno. Jsou dobrý tyhle. Normálně tady, co jsem jedla banány, to jsou baby bananas a jsou jako úplně krásně rozrálí a je to... Tady jsem poznala, jak dopravdy chutná banán, jaká je reálná chuť banánu. Že jo? Že bys věděla, co všechno my tam jíme. Jo, bude to ve vlogu. Šťastný a spokojený koťátka. Já jsem tak nešťastný a veselý. Ne, který se potkali. Já bych hrozně teď chtěla říct, že jsme letěli 4000 mil přes celý svět, jenom aby jsme se viděli a potkali. Ale reálně jsme jeli asi 100 km, ty jsi jel asi 100 km, co? No ale potkali jsme se na Kubě, halo. Jdeme se koupat zrovna, už jsme takový napůl mokrý. Jsme se fotili a nějak nás spláchla vlna. Furt se koupeme, viď, Niko se nemůže na... Niko se nemůže napažit ty krásný modrý vody. No já teda taky ne, to už jsme tady. To už jsme tady 5 dní nebo kolik. Tak co? Takhle přesně mě tady semlela
semlela vlna včera. Tak jsme vzali mobil sebou do vody na vejle, teď si taky užije tu úžasnou vodu tady. Když já jsem úplně černá oproti tobě. Je za dnešek aspoň trošku došel. No, měl bys, protože to bude až divný. Šrupu. No. Co se dá dělat? Ale jak to prosvítá. No. Jo, jo, určitě. Celý den nám teda strašně utek, už je 6 hodin. Jinak ukaž, Niko, co jsme získali pro tebe. Už jsem součástí hotelu. Jsme geniální. Za chvíli už bude západ, no a my půjdeme akorát na večeři s náramkama, viď, a pak už se pomalu rozloučíme. Pojedu zpátky do Havany. A zase pracovat. Zase makat. To je práce, co? Hrůza. Na Kubě náručný. Pracovat, viď, co na to říkáš, Ševěd? Jo, je to hrozná. No, viď, ještě u rumu, viď, to je. Ale jsi opálený, krásně jsi opálil. Ale porovnejte se, když Nikos přijel, jak byl sejrovatý a jak se za dnešek hezky opálil. Dívejte. Tak snad se to nesmeje. No, vidíš, konečně budeme podobný, konečně nebudu já jediná tmavá. Tak já se právě nacházím v přístavu. Je teda další den mimochodem, Nikos už odjel. Včera jsme se museli opět rozloučit, protože se musel vrátit do Havany, kde je zbytek jeho týmu z The Mac. Já jsem si dneska objednala výlet, abych tady taky odsud něco viděla. Jsme teda ve Varaderském přístavu, vše věc se mnou nejel. Tady jsme na takový lodi, na katamaránu. Tady je to takhle. A průhledný, trošku mě to děsí. A vybrala jsem si místečko tady, sice jakoby na sluníčku, ale budu mít moc hezký výhled dopředu. Tak nic, tak už jsem se přemístila do stínu, protože na tom slunci se to nedá vydržet a hlavně se nechci úplně spálit, mám sice sebou opalovat, mažu se 50 každý den, protože to slunce je tady strašně ostrý a já nechci hned být ruda a nechci se sloupat, chci, aby mi to opálení klasicky vydrželo co nejdýl. Výhled mám furt dobrý, sedla jsem si tady do první řady před všechny ty lidi. A pouštíme přístav. Menší zastávka tady trošku uprostřed ničeho, kde se můžeme potápět, když chceme, ale ta voda se mi asi nelíbí natolik, abych do ní vlezla. Připadá mi to děsivý. Nevím, napište mi do komentářů, jestli byste do tohohle vlezli, nebo ne. Druhá zastávka, vystoupili jsme s Katou. Akorát teda on odjíždí a já tam jakoby mám věci. Doufám, že se vrátí. No, každopádně jsme na delfínech. Je to nějaký delfinárium, počasí teda mimochodem nic moc. Tady je hrozně zataženo, tady je to lepší, no. Tamhle teda něco vysvětlujou, ale já to neslyším. O, sasy, kdo to přišel? Ten je krásný. On je zdravý! Ježiš, to je skvělý! Teď trochu lituju, že jsem už nešla dolů. Hello guys, when you touch a very careful, remember this. Já jsem chtěla zůstat tady, protože tam dole si nesmí vzít mobil a nesmí natáčet. A já jsem vám to chtěla natočit, tak jsem se obětovala a teď je mi to líto. Bien Italia, cántalo como bambino. Oh, jo, sí. Wow. Ježiš, to je to. Take care, please, boy, don't touch. Don't touch the pee-pee. Oh. Everybody hands up. And everybody move your body. Move your body, move your body. A ver, amigo, pregunta para todos. A ver, aplauso primero. Tak jsem nakonec udělala nejlíp, protože potom, co tam stali všichni ty lidi, tak jsem se zeptala, jestli si můžu udělat fotku s delfínem a jestli můžu jít taky dolů a oni mi všechno, co si předváděli těm lidem, předvedli a já jsem tam stála sama. Takže jsem to reálně vyhrála, že on to tady pustím. A asi vidíte, co je právě za mnou. To asi bude on s časem a s bouřkou. Je to tady, bouřce už asi neujede, protože tady na stovku všichni dávají, to strašně trvá.
hrozně moc. A asi jsem ráda, že stojíme, že nás to nezastihlo po cestě, protože v tomhle je, to musí být hrozně. Pršet už sice přestalo, ale zataženo je. A další zastávku máme tady na tom ostrůvku, který by asi býval byl hezký, kdyby bylo hezký. Teď máme jít teda sem na oběd, takže si dáme oběd a uvidíme, jestli se mezi tím trošku nevylepší do počasí. Takže tady se takhle sedí a tady je můj oběd. Když odkryju tady tu vokulku, tak je tady lobster a taky krevety, co mají očička. Vzhledem k tomu, že mám hlad, tak to asi dám, ale psychicky je to pro mě trošku těžké jako okoukat se na to, jak to má očička a jak je to v té původní tý skořápce a tak. Jinak, jak můžete vidět, jsem tady jak chudák tady sedím sama. Všichni lidi tady v rodinách, v podvojcích a tak a já jsem tady taká opuštěná. Já jsem po jídle a koupat se asi nepůjdu, protože se mi fakt nechce. Takže to tady pravděpodobně půjdu prozkoumat, co tady tak jako je. Půjdu jak cestovatel nějaký s baťuškem a s ručníkem objevovatel. Je tu jinak po zemi strašně moc mušlí. Tady jich je teda trošku míň, ale tady jich je vyházených strašně moc a hlavně strašně moc i jako rozdrcených. No už nám začíná trošku vysvětávat sluníčko, už je celkem modro místama takhle, ale teda víte, co bych řekla? Koukejte těch mušlí. Lidi sem jezdí kvůli tomu, že je tady krásný moře, ale třeba my máme u hotelu mnohem hezčí moře, než je teda tohle. No místama je to takový trošku děsivý tady třeba tyhle ty klacky nebo pařezy, nebo co to je tady zapíchaný v tom písku. Tohle taky teda nevím, jestli bych tam dokázala jít. Ale jdeme furt dál. Teď jsem o jeden takovej pařez zakopla, že jo, nečumím. Takže to pěkně bolí. A začíná být teda hrozný vedro, jak vylejzá sluníčko. S tím, že já mám v plánu dojít až tamhle na ten konec. Tak doufám, že tam dojdu a neumřu vedrem do té doby. Hlavně už teda jako budu koukat na cestu, protože to strašně bolí. Já jsem si to přímo takhle pod ten nehet zapíchla. Už jsem skoro tam, zastavila jsem se teda ještě tady, protože tohle se mi hrozně líbí. Teda nevím sice, co se mi na tom líbí, ale je to třeba taková pěkná kompozice na fotku. Kdyby bylo hezčí počasí a ta voda byla modrá, tak se tady i vyfotím. Jsem tady, z dálky to teda vypadalo asi hezčí, nebo minimálně trošku zajímavější, ale došla jsem sem, no. Ani moc nevím, jak to mám nějak dál komentovat, protože jsou tady akorát stromy v písku, ale tak je to takový netradiční, úplně běžně na pláži nevidíte takhle vyrůstat stromy, které vypadají ještě tak trochu, jak kdyby byly ohořelý nebo tak něco. Tady stojím. A v dálce slyším nějaký bubny. Slyšíte to vy v tom videu? Ono tady teda dost šplouchá to moře, ale... Ale normálně mě to chvíli vyděsilo, jsem si říká, máme za těma klackama bydlí určitě nějaký kanibalové a... Já se do těch otáčím a jdu zpátky. Koukejte, tohle je zajímavý docela. Kdybych měla akvárko, tak si to normálně vezmu a šoupnu to do toho akvárka. Obecně by tady teda bylo celkem dost věcí, které bych si vzala. Třeba tohle je dobrý. Tohle taky vypadá celkem vtipně, nebo tohle. Tady visí bota na stromě, to je skvělý. To bude možná někoho, koho tady kousek dál sežrali. No a to bylo vlastně celý, protože odsud už odjíždíme a jestli máme ještě nějakou zastávku, to nevím, ale myslím, že už jedeme rovnou do přístavu do Varadera. Dneska jdeme v rámci programu na trénink boxu tady do nějaký místního gymu, tak jsem na to hodně zvědavý. Box je tady docela oblíbený sport. Hala je to teda obrovská, ring tady jeden, pytle zavěšený. Tohle mi přijde teda jako dost nevyužitá plocha, abych pravdu řekl. Když se tady trénuje jenom box, tak nevím, co se děje tady, kde se běhá možná. Byl jsi part of the Cuban team, 1985, you were world champion, okay? And the 63 kilogram. 20 años siendo boxeador, dándole doy a este país. So I have been fighting for 20 years as a boxer, bringing a lot of medals to this country. Tak jsme v tréninku, trénuje nás tady nějaký místní šampion, který vyhrál nějaký mistrovství světa v amatérském turnaji. A je to docela makačka, ještě je tady vedro jako prase v té hale. Upřímně já už ani nevím, co bych vám měla dál točit, protože tady každý den děláme to samé. Co tady tak nějak akorát potloukám po areálu a tmavnu. Vidíte, že už jsem oproti těm bílým plavkám, že už je to relativně kontrast. Se to na mě lepí jak magnet. Náš klasický odvoz, zabírám fialový. To má největší anténu totiž. Tak se to otvírá. Hej, on mi zamknul. Tak já si nejedu.
Asi si v Praze koupím takovýhle auto, protože je to bomba. Tady je to úplně běžný, ale v Praze bych byl za féra. Dneska to vypadá, že budeme mít zase krásně. Já se půjdu převlíct a půjdu si koupat. Jedu teďka rovnou ze snídaně. Půjdu se standardně podívat na barvu moře a na to, jaká je situace, jaký je teplo. Abych pravdu řekla, tak jsem se tak nějak rozhodla, že už dnešním dnem ukončím tenhle ten vlog, protože už prostě není co točit, už ani vás to nemůže bavit. Takže doufám, že se vám tady ten vlog líbil, doufám, že jste si ho užili a můžete se těšit zase na nějaký další. Takže zatím ahoj. Vyrážím překvapit Kerry, za chvíli se dozvíte jak a kam. Nevím, jestli vám to Kerry říkala, ale já jsem jel do Prahy o 2 dny dřív. Kerry je stále na Kubě, respektive už je v letadle a míří do Frankfurtu, kde má zaparkovaný auto, odkud potom autem jede sem do Prahy. No a tak jsem se rozhodl, aby nemusela po 10-hodinovém letu ještě dalších 5 hodin řídit autem, že dojedu do Frankfurtu a odvezu jí sem do Prahy. Já doufám, že budu mít radost, ale věřím, že jo. A já taky doufám, že se tam zvládnu dostat, protože auto má tam. To znamená, že já tam budu muset jet autobusama, vlakama. Momentálně je 2:30 ráno, já jsem na Zličíně. Za chvíli mi jede autobus do Řezna, do Německa, odkud mi jede vlak do Frankfurtu. Je to asi 8 hodin cesty, ale co bych pro Kerry neudělal samozřejmě. Tak tenhle autobus mě odvezl do Regensburgu, do Řezna je 5 hodin 39 minut, mám asi 20 minut na to najít svůj vlak a pokračujeme. Tak už jsem dokonce i našel, odkud mi jede vlak, mám ještě pár minut čas, takže si jdu dát něco k jídlu, ke snídani. Je až trošku podezřelý, jak mi všechno vychází a hezky navazuje, tak budu doufat, že to vydrží. OK, tak jsem to trošku zakřik, těšil jsem se, že si dám mekáč a je zavřený. Chtěl by ne, když je 5:40 ráno. No nic, tak si budu muset dát snídani někde jinde. Docela naložený věci, neříkám nic, to vypadá dobře. Tak tady by mělo být moje místo, je hustý, že tady je napsáno, kam jedu. Tady, kdo sedí vedle mě, tak jede zase odsuť tam. Zajímavé udělení, to jsem ještě neviděl. Ale to, že jsem to ještě neviděl, neznamená, že už to několik let takhle není, protože já moc vlakem nejezdím. Takže když tak, napište do komentáře, jestli už jste to někde viděli, jestli už je to takhle dlouho, nebo nějaká novinka. Tak už jedeme, vidíme se za 4 hodiny. Lidi, je to neuvěřitelný, ale já to dokázal. Po 8 hodinách jsem na letišti ve Frankfurtu, který sice přistává až za nějaký 3 hodiny. Pozdějším vlakem bych tu byl ale pozdě, takže lepší dřív než pozdě. Tak si tady jdu někde počilovat a počkáme na Kerry. Tak dokonce jsem se dočkal i svého mekáče, na který jsem měl chuť už v Regensburgu. Letiště ve Frankfurtu zachránilo. A teď vlastně přemýšlím, jak já to udělám. Nechci Kerry napsat, aby věděla, že jsem tady. Chci jí prostě překvapit, aby mě viděla. A já nevím, jestli ji najdu na takovémhle obrovském letišti. Vím akorát, že přistává na terminálu 1, ten je ale gigantický. Že nemám moc vymyšleno, co budu dělat a co jí řeknu hlavně, až mě uvidí. No jo, co já jí vlastně řeknu. Uvidím. Mám ještě dost času na to vymyslet a budu doufat, že ji uvidím vycházet z příletu, no. Nebo bych ještě mohl najít její auto a stát jí u jejího auta v garáži. Ty jsou ale taky obrovský, takže pochybuji, že bych to auto našel. Kerry měla přistát za hodinu. Já si tady hledám v garážích auto, jestli ho náhodou nenajdu a ona mi zrovna napsala, že přistály. Takže já se rychle přesouvám na výstupy a budu doufat, že ji tady někde najdu, protože jestli mi ujedou, tak pojedu zpátky vlakem zase. Já ji nechci psát, aby byla překvapená. Tady vám dám screenshot, jak daleko se od sebe nacházíme. Yes, našel jsem to. Tady by měli za chvíli vycházet, takže já se asi někam schovám a nevím, co pak dál. Asi je budu pronásledovat až k autu. Jsem schovaný takhle za rohem, počkám si, až vyjdou a pak je budu pronásledovat. Vycházejí letušky, takže každou chvíli se budou hrnout i pasažéři. Je něm taktický místo, schovám se tady za sloup, protože pravděpodobně oni se vydají tamhle tím směrem, tady nikam nejde jít. Takže tady bych měl být v bezpečí. Jsem nervózní, co vám budu povídat? Ještě se tady schovávám za sloupem, jak nějaký zločinec. A je to tady. Tamhle je Kerry. Tamhle
naše mise je téměř u konce. Tajný agent úplně. Tak kdyby věděla. Schválně, za jak dlouho její šestý smysl pozná, že jsem v její blízkosti. Teď nebo nikdy. Já si říkám, co to tady někdo točí mě. Já jsem v první chvíli úplně, když jsem takhle paralelně viděla, že někdo drží ten mobil, tak já úplně jsem si říkala, že co mě někdo točí, co to jako má být. Úplně jsem bych ne jako řekla, přestaně natáčet nebo něco takovýhleho. To jsi měla říct, to by bylo vtipný. A pak jsem zjistila, že to je někdo. Chudák, představte si, asi by ty si točil, jak si jel, nebo? Jo. Hrozný. No, my jsme totiž chtěli letět přímej let z Frankfurtu, a do Frankfurtu to lítá napřímo, a pak už tady máme auto v garáži, takže je hrozně jednoduchý se pak už dostat domů. Nechtěli jsme nikde přestupovat, takže takhle bylo jednoduché, pardon za to, jak vypadám, já jsem si za prášek na spaně a spala jsem celou cestu. Ale udělalo mi to hroznou radost, že vůbec jsem to nečekala. Co ty všivět na to? Co na to říkáš? No, to je fantastický. Vševět mi dal malem přes držku, že jsem který natáčel. To jsem se nakračil. Takhle. Nepoznali mě v kapuce. Mě vůbec nenapadlo, že bych se rozhlížela, že by tady někdo... To jsem doufal, že se budete rozhlížet.